Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na první části pozápasové tiskové konference. Vítám tu také hostujícího trenéra Zdeňka Šťastného, který nejprve zhodnotí utkání a posléze dostanete prostor pro vaše dotazy. Dobrý večer, hodně stručně. Čekal jsem, že když navážeme na výkon ze Spartou, hlavně výsledek a výkon nás měl vrátit zpátky do hry. To se nepovedlo. V podstatě nejsem schopen najít jediný hráče z dnešního zápasu, který by podal standardní výkon. Prohráli jsme zaslouženě. Byli jsme odevzdaný v prvních 30 minutách absolutně. Potom jsme jakoby chtěli jsme hrát bez soubojů, chtěli jsme hrát bez agresivity. Byl to fotbal starých plánů. Prohráli jsme s Libercem, který bojoval. Díky za hodnocení, prostor pro dotazy, pokud nějaké jsou. Jak velkou váhu tomuhle zápasu přikládáte v souvislosti s tím soubojem o to čtvrtý místo, který pravděpodobně bude znamenat účast v poháre? Já jsem řekl několikrát, že poháry můžeme hrát, když budeme podávat výkony. S tímhle výkonem dnešním nemáme poháry, co dělat. Samozřejmě jsou ještě dva zápasy. Nikde není napsaný, že tyto zápasy dohrajeme takhle, ale teď odpovídám tak, jak odpovídám. Tímhle výkonem nemáme co dělat pohár. Tak, díky. Další dotaz. Petrovič, ČTK. Čím si vysvětlujete teda takovou proměnu oproti té Spartě? Že vás to teda ten zápas nenapotřebuje? Tak nenakopl, to máte pravdu, protože jsme si mysleli, že přijedeme, že si tady před náma někdo sedne na prdel, to se nestalo samozřejmě, to je stará fotbalová pravda. No, tak ono. Ono asi jsme si mysleli, že už jsme asi velký mužstvo, ale že to bude samo. To jako nejde bez dělání, bez bojovnosti, bez dosazení. Nejde. Minimálně v tom jsme se měli vyrovat Liberce, protože jsme byli schopni tady uhrát velmi dobrý výsledek a my jsme to neudělali. Ani jeden hráč, znovu budu opakovat, nepodal svůj standardní výkon, nemluvím o nějakým mimořádným výkonu, svůj standardní výkon. Tak díky. Nějaký dotaz? Pokud ne, tak za chvilku pokračují domácí. Díky. Na shledanou.